Business after. One of them ones, one of them ones. Hey. Cutting off the half in and half outs. Too many private compliments in public, they bash out. What is that about? Your ego don't need filling on cash routes. Rudy Gobert came back down. Studio like a crack house. This Vic 3 folder I'm looking at like my stash house. If I ain't go the rap route. Počkej. Teď. Takže po Subguy jsme u logu číslo 2 a dneska máme v plánu jet na pláž a tam robit nějaké aktivity. Takže momentálně jsme dojeli na Sunset Beach. Jdeme grillovat, rozbalili jsme si oheň, takže tady něco z toho hodím a uvidíme, jestli půjdeme do vody, protože není zase tak velký teplo na to. Ale pokud budeme, tak to tady budete mít. Tady se otvívat. Takže my se z našeho spotu momentálně přesouváme na pláž, kde by měl být vidět krásný zápas slunce, takže vám to tady hodím. Dobrý. Takže my jsme momentálně dokončili sledování z našeho sunsetu. Máme v plánu odjet domů, takže tady hodím něco z cesty domů a vidíme se doma.
si nějaký film, nějaké aktivity. Takže pro druhý vlog bude všechno. Zítra se díváme třetí vlogu. A můžete dát klidně like a odběr, že jo, byl takovej sráč. Mafo, pojď sem. Pojď sem. Ukaž se vlogu. Nečuchej to, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Mafo, rozluč se s něma. Počkej, otočíme. Mafo.